pondělí 20. listopadu se veřejnost mohla poprvé podívat do nového planetária v Třebíči, které je přístavbou ke stávající hvězdárně. Hvězdárna tady na tomto místě existuje od 60. let minulého století, procházela určitým vývojem, byla tady spousta zapálených lidí, kteří to někam posouvali, ale v roce 2011 to převzal Dům dětí a mládeže a posunuli to ještě o úroveň výš právě směrem k té veřejnosti. Veřejnost se sem naučila chodit, ať už jsou to ti nejmenší, jsou tady kroužky astronomické pro nejmenší děti, ale jsou tady i astronomické kroužky pro dospělé a díky tomu se to začalo popularizovat, těch zájemců bylo více a více. Myslím si, že Dům dětí a mládeže to hodně posunul a teď to planetárium tomu dává ještě nový rozměr. Otevření planetária v Třebíči je i podporou vědeckého ducha města i jako podsta třebíckému rodákovi, významnému astronomu Zdeňku Kvízovi. Jeho jméno spojené s tímto planetáriem bude navždy svědčit o jeho významu pro město a jeho lid. Já k tomu mám ten vztah, že tady byl Zdeněk Kvíz, který byl o 4 roky přede mnou na univerzitě. A vlastně už byl hotový astronom a my jsme ho obdivovali právě proto jeho vědomosti. Tedy si člověk nedovedl představit, že bude jednou nějaká taková možnost rychle se dozvídat všechny věci automaticky, ale byl prostě vzdělaný a přitom měl velký smysl pro humor. To se mezi astronomy dost jako pěstuje. Projekční kopule o průměru 6 metrů, která je srdcem tohoto zařízení, nabízí návštěvníkům jedinečný pohled na umělou oblohu. Výjimečnost tohoto místa je ještě umocněna pokročilým 4K projekčním systémem a nejnovější verzí astronomického softwaru, což umožňuje zobrazení noční oblohy, povrchu planet a objektů hlubokého vesmíru s ohromujícími detaily. Toto vybavení, doplněné o kvalitní audiosystém a pohodlná křesla uspořádaná ve dvou řadách, zajišťuje nezapomenutelný zážitek. Věda je důležitá pro budoucí generace, aby ti nejmladší k ní získávali vztah, aby byli schopni načerpat nějakou představivost o tom, jak to ve vesmíru vypadá a není nic lepšího než názorná ukázka, to planetárium plnohodnotně poskytuje. Vědecká komunita i veřejnost se budou nepochybně těšit z této působivé nové instituce, která je svědectvím technologického pokroku. Třebíčské planetárium se stane zářící perlou ve věnci městských pamětihodností.